Jeden princ seděl u stolu a jedl. Když krájel tvaroh, řízl se do prstu a kapka krve ukápla na tvaroh. Princ řekl matce: Maminko, chtěl bych ženu bílou jako mléko a červenou jako krev. Ach, milý synu, která je bílá, není červená, a která je červená, není bílá. Ale hledej, jestli chceš, třeba takovou najdeš. Syn se vydal na cestu. Šel a potkal ženu, která se ho ptala. Kam jdeš, mládenče? To víš, právě tobě to řeknu, když jsi žena. Šel a potkal staříka. Kam jdeš, mládenče? Tobě to řeknu, stařečku. Ty o tom víš určitě víc než já. Hledám ženu bílou jako mléko a červenou jako krev. A stařík odpověděl: Milý synu, která je bílá, není červená, a která je červená, není bílá. Vezmi si však tyto tři pomeranče. Rozkroj je a uvidíš, co v nich bude. Ale udělej to jenom blízko nějaké kašny. Mladík rozkrojil jeden pomeranč. Vyskočila z něho překrásná dívka, bílá jako mléko a červená jako krev. A hned zvolala: Mládenče milý se zlatými rty, v mžiku ti umřu, nedáš-li mi pít. Princ nabral vodu do dlaně a podával ji dívce, ale nestihl to. Dívka zemřela. Rozkrojil druhý pomeranč, vyskočila z něho zase krásná dívka a volala: Mládenče milý se zlatými rty, v mžiku ti umřu, nedáš-li mi pít. Ale než jí princ stačil podat vodu, dívka zemřela. Rozkrojil tedy třetí pomeranč a z něho vyskočila ještě krásnější dívka, než byly ty první dvě. Mladík jí okamžitě chrstl vodu do obličeje a dívka zůstala naživu. Byla nahá, jak ji matka přivedla na svět, a tak ji mladík přikryl svým pláštěm a řekl: Vylez na tenhle strom, já dojdu pro šaty, aby ses mohla obléci, a pro kočár, abych si tě mohl odvést do paláce. Dívka vylezla na strom, který stál hned u kašny. K té kašně chodila každý den pro vodu služka, které říkali Šereda Saracénka. Když služka nabírala vodu do džbánu, spatřila na hladině odraz obličeje dívky, která seděla na stromě. Když jsem tak krásná, přece nebudu chodit s tím džbánem pořád pro vodu. A bez rozmýšlení praštila džbánem o zem, až se rozletěl na tisíc střepů. Vrátila se domů a hospodyně se na ní obořila. Šeredo, Saracénko, jak se můžeš opovážit vrátit se domů bez vody a bez džbánu? Služka vzala jiný džbán a šla znovu ke kašně a spatřila zase na hladině ten odraz. Ach, jsem opravdu krásná, řekla si. Když jsem tak krásná, přece nebudu chodit s tím džbánem pořád pro vodu. A praštila znovu džbánem o zem. Hospodyně ji opět pořádně vyčinila. Služka se vrátila ke kašně, rozbila ještě jeden džbán a dívka na stromě, která se na to všechno dívala, se už neudržela a vyprskla smíchy. Šereda Saracenka zvedla oči a uviděla ji. Ach, to jste vy? A já kvůli vám rozbila tři džbány. Jste ale opravdu krásná. Počkejte, já vás učešu. Dívka nechtěla slézt ze stromu, ale Šereda Saracenka naléhala: Dovolte mi, abych vás učesala. Budete ještě krásnější. Nakonec dívku přesvědčila
aby slezla. Rozpustila jí účes a viděla, že dívka má ve vlasech jehlici. Služka vzala tu jehlici a zapíchla jí dívce do ucha. Vytryskla kapička krve a dívka zemřela. Ale sotva se ta kapka krve dotkla země, změnila se v holubičku a uletěla. Šereda Saracenka se vyšplhala na strom, když princ přijel s kočárem a uviděl ji, řekl. Byla jsi bílá jako mléko a červená jako krev. Jak to, že jsi najednou tak černá? A Šereda Saracenka odpověděla. To sluneční záře mi opálila tváře. Princ se ptal dál. A jak to, že se ti změnil hlas? Ona na to. Studený vítr zavinil, že se mi hlásek proměnil. A princ pokračoval. Byla jsi krásná a teď jsi tak ošklivá. Služka odpověděla. To vlhký větřík zavinil, v ošklivost krásu proměnil. Princi to stačilo, vzal služku do kočáru a odvezl ji domů. Od chvíle, kdy se Šereda Saracenka usadila v paláci jako nevěsta mladého prince, přiletěla každé ráno holubička. Usedla na okno kuchyně a ptala se kuchaře. Kuchaři, kuchaři, nespadni do těsta. Pověz mi, co dělá král a co nevěsta. Jí, pije a spí, odpověděl kuchař. A holubička prosila. Zbyla ti polévky trošička? Dám za ní svá zlatá peříčka. Kuchař jí dal talíř polévky a holubička se otřásla, až z ní padalo zlaté peří. Potom odletěla. Druhý den, ráno, zase přiletěla. Kuchaři, kuchaři, nespadni do těsta. Pověz mi, co dělá král a co nevěsta. Jí, pije a spí, odpověděl kuchař. Zbyla ti polévky trošička? Dám za ní svá zlatá peříčka. Holubička snědla polévku a kuchař si sebral zlaté peří. Za nějaký čas kuchaře napadlo, že by to měl povědět princi. Princ pozorně poslouchal a pak řekl. Až zítra holubička přiletí, chytí a přines mi ji. Chci ji mít u sebe. Šereda Saracenka všechno tajně vyslechla a hned si pomyslela, že jí ta holubička nepřinese nic dobrého. A když nazítří holubička usedla na okno kuchyně, Šereda Saracenka si pospíšila, chytila ji dřív než kuchař, probodla ji rožněm a zabila. Holubička tedy zahynula, ale kapka její krve spadla do zahrady a na tom místě ihned vyrostl pomerančovník. Ten strom měl takovou zázračnou moc, že kdo umíral a snědl z něho jeden pomeranč, hned se uzdravil. A tak stáli před ním neustále zástupy lidí a prosili Šeredu Saracenku o jeden pomeranč. Nakonec zůstal na stromě jen jediný pomeranč. Největší ze všech. A Šereda Saracenka si řekla, tenhle si nechám pro sebe. Přišla jedna stařenka a prosila jí, dáte mi ten pomeranč? Můj muž umírá. Zbyl mi už jenom jeden a ten si chci nechat pro krásu, odpověděla Šereda Saracenka. Ale princ zasáhl. Ubožačka, její muž umírá, musíte jí ten pomeranč dát. A tak se stařena vrátila domů a přinesla pomeranč. Ale když přišla, byl její manžel už mrtvý. To znamená, že si ten pomeranč nechám pro krásu, řekla stařena. Stařena chodila každé ráno na mši a zatímco byla v kostele, z pomeranče vycházela dívka.
zatopila v kamnech, zametla dům, uvařila a prostřela na stůl. Potom se zase ukryla v pomeranči. Stařeně nešlo na rozum, jak je možné, že pokaždé, když se vrátí, najde doma všechno hotové. Jednou ráno šla stařena ke zpovědi a všechno zpovědníkovi vyprávěla. Ten jí řekl, víte co? Zítra dělejte, jako že jdete na mši, ale schovejte se někde v domě. Tak uvidíte, kdo se vám to stará o kuchyni. Druhý den ráno. Stařena předstírala, že za sebou zamyká dveře, ale zůstala uvnitř a ukryla se. Dívka vystoupila z pomeranče a začala uklízet a vařit. V tom stařena vešla do kuchyně a dívka se už nestačila vrátit do pomeranče. Odkud jsi přišla? Ptala se jí stařena. Dívka odpověděla, pro boha tě prosím, babičko, nezabíjej mě. Nezabijí tě, ale chci vědět, jak jsi se sem dostala. Já přebývám v pomeranči. A dívka jí vypověděla celý svůj příběh. Stařena ji oblékla do venkovských šatů, jaké sama nosila. Dívka byla totiž pořád nahá, jak ji matka přivedla na svět. A v neděli ji vzala sebou na mši. V kostele byl také princ a dívku uviděl. Pro pána. To je určitě ta dívka, která u kašny vyskočila z pomeranče, řekl si princ a cestou si počkal na stařenu. Řekni mi, kde se u tebe vzala ta dívka? Nezabíjejte mě, naříkala stařena. Neměj strach, chci jen vědět, jak se ta dívka k tobě dostala. Z toho pomeranče, co jste mi dal. Tak i ona byla v pomeranči, zvolal princ a zeptal se dívky. Jak to, že jste byla v pomeranči? A dívka mu všechno vyprávěla. Princ si ji odvedl do paláce a dívka musela všechno znovu vyprávět před čeredou Saracénkou. Slyšela jsi? Řekl princ čeredě Saracénce, když dívka skončila své vyprávění. Nechci to být já, kdo tě odsoudí k smrti. Vynes nad sebou sama rozsudek. A Šereda Saracénka, když viděla, že už jí nic nespasí, řekla, dej mi navléci voskovou košili a upal mě na náměstí. Tak se i stalo a princ se oženil s dívkou z pomeranče.